Dobrý den, dnes bychom vám rádi představili ruční medomet na 4 rámky od firmy Finance. Všechny části medometu, které přichází do kontaktu s medem, jsou vyrobeny z potravinářské nerezy třídy 304. Výpust medometu je nerezový a je navařen přímo na bubnu u jeho dna. Dno medometu je konické a vyspádované. Kož medometu je vypleten na husto, aby se rámky netrhaly i při vyšších otáčkách. Tento medomet je primárně určen pro rámek 3924, Langstroth a B. Kož medometu je osazen do ložisk, to znamená, že po roztočení se rámky velmi lehce točí a díky setrvačníku nemusíte stále kroutit. Točíte pouze pokud chcete zvýšit nebo udržet intenzitu otáček. Pohon má i brzdu. Brzda urychlí proces tím, že pokud máte pocit, že je rámek dostatečně vytočen, nemusíme čekat, až se dotočí, ale zpětným pohybem chod zastavíme. Mechanika pohonu je celokovová kombinace litinových a frézovaných dílců. Medomet zasíláme kurýrem zabalený v krabici a přivázaný na paletě. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se zase příště. Nashledanou.